Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jonáš Ledecký. Jonáš Ledecký je výtvarník a muzikant. A ještě něco? Já bych řekl, že to je tak všechno. Zatím stačí. Ale v tom výtvarném jste se dostal tedy hodně dopředu. Mm-hmm. Teďko dokonce jste vydal... Jsem vám přinesl takhle. To jste hodnej. To totiž je vaše poslední práce, Jonáši? No ano. Jonáš Ledecký totiž dělal Karla IV., protože on je vynikající kreslíř komiksů. A my tady máme vlastně fotky, tak se na to můžeme podívat, nebo máme to na obrazovce. A tady to vlastně vidíme, ten obal té knížky. A jak vy to, když dáte Karla IV. Komiksový příběh, tak příběh Karla IV. Je sice svým způsobem daný, no ale druhá věc je ono, jak se kreslí ten obsah, je vždycky velká otázka, tak jak to pak je u toho komiksu? To vy řeknete, co bude, nebo někdo vám do toho... Já to neřeknu, já jsem tu práci dostal v podstatě, takže já jsem přišel za Zdeňkem Ležákem do ABčka. On to viděl a na základě toho vám... A říkal, mě se líbí, jak kreslíš takovým tím americkým stylem ty komiksy, které moc lidí nedělá. A říkal, hele, já jsem teď dostal od Albatrosu prostě tady zadání, že bych udělal exedmistům tady let Karla IV. Komiksa. Pozor, tady uvidíme, jak se to neřív nakreslí a pak, jak se to koloruje. Jo. No, takhle. To jsem tam dal na ukázku právě, protože to spousta lidí neví, ten postup té práce je takový, že já dostanu scénář právě od Zdeňka a potom si sednu s Matyášem Namajem, který dělal coloring toho komiksu, což coloring je to, že to vybarví. Ano. A protože já jsem s ním už spolupracoval na spoustě dalších věcech, známe se ze školy. A proč se nevybarví tebe? A protože jsem barvoslepý. Aha. Tak to je dobře, že to nevybarvujete. A no vy jste opravdu... A vy vlastně nepoznáte ani, že to je vybarvený, teda. Ale já poznám, že je to vybarvený. Já mám jenom posunutý barevný vědění. Jakože... Naopak to by mohlo být zajímavý. Je to zajímavý, jako, no. No ne, že byste to dělal všechno posunutý, to by pohledal, aby se pak považoval... Ale tak já když maluju svoje obrazy, tak ty si děláte barevný. Tak ty si dělám barevný sám. Ještě bychom teda měli říct, že váš pan otec je Janek Ledecký, muzikant a zpěvák, a sestra je ta veleúspěšná sportovkyně Ester, že jo, ona tady taky byla. Ona je mistryně světa a ona je mistryně všeho, ne? No, ne, tak je mistryně světa a oni vyhrál nějaký světový pohár ještě k tomu. A já nevím vůbec, čeho všeho je mistryně. A ještě, obor jako, víte aspoň? No, to je taky těžký, že jo, u ní. Ne? Protože dělá to lyžování, ten snowboard. A... No, a vy jste s ní také nesnowboardil? Snowboardil? Jo. No. Vy ho zjistíte do špindlu, že jo? No. To je pan otec miluje hory. Což už ukazuje, že je narušený, ale to nevadí. Teda hory ne, zimu. On má rád zimu. Že? No a on vždycky říká, se raduje, že bude zima. No, tak to tady v Praze byl jediný, ale ona ve Špindlu je jiná. No a tak tam byste se k tomu dostali, k těm snowboardům. Tam jsme se k tomu tak dostali, protože jsme vždycky půl roku byli, jakože právě přes zimu jsme byli ve Špindlu a jsme se užívali takových těch věcí, kterých si užívají lidi, co mají rádi zimu. Jako koulování. To je požitek dostat to do ksichtu. No. Jak to příjemně mrazí. A pak domů 100 metrů, ale úplně grogy, bude tam metr mokrýho sněhu. A nevadí, proti gustu žádnej, když puta. Ne, ale mě napadlo, proč vy teda taky nejste takovej snowboardista trošku, nebo lyžující. No tak já jsem byl... Ale mě nebaví soutěžit v podstatě. Jo, vás, tak vy jste takový protipol sestry teda, ne? No. Sestra, ta je soutěživa. No, a ona mě potom když taky začala předjíždět a... No, čili ona je bezcharakterní, jako. No, jako to bylo... Oni některý, když jsme byli malí totiž, tak některý ty závody... Já jsem třeba... To je zajímavá věc, já jsem na jedných závodech a teďkon je to divný, když se tím budu chlubit, ale předjel jsem olympijskou vítězku Evu Semkovou v její disciplíně. Pardon, ale kolik vám bylo let? Já nevím, tak třeba 8. To je vzpomínka na celý život. No, jí taky. Jí taky, ještě jsem byl kluk, že jo, který má být silnější a to. A, no. a,
ale bylo to o Faust. Čili vy jste se trošku nasytil úspěchu už jako dítě. No, jakože jsem si Ale já to musím dávat teď k lepšímu, když ona se stala tou olympijskou vítězkou, že to si člověk říká. Ne, to ještě dobrý, říká, jo, s Evinou na kopcích, když jsme se dva. Já teda vyhrál tenkrát. No, tak je to sranda, ne? No, ale... A sestra nemá tendenci, Ester, myslím, kreslit taky, že by vám konkurovala i v tomhle? Ale jo, tak ona vždycky přijede, tak třeba včera mě navštívila po 3 měsících, co byla v Chile a vždycky za mnou přijde a začneme tam tahat papíry, prostě, protože těch mám v ateliéru spoustu a vždycky mi něco nakreslí a říká, dáš si to na lednici? A říkám, no jasně, že si to dám na lednici. No, a mám vodní právě různý superhrdiny, potom tam mám... Ale ona dobře kreslí, jako? Jo, dobře kreslí. Moc dobře. Tak ona, dobře, jako, že jo? Takhle, ona mi jednou říkala, víš, já se v tom kreslení trochu držím zpátky, já ti chci nechat aspoň něco. Ona mě totiž dala kresbu, víte? No, moc pěknou. Tu jsem kreslil já, ale... Jo. No. Mě zaujalo, jak dobře kreslí. No, tak... No. Čili ona je drzá takhle chvíli. Takhle je trochu drzá, no. No ale to je potřeba. Všiml jste si, já teda, bohužel tady tuto kresbu asi nemáme, ne, co? Ne, to tady nemáme, to mám mimo Prahu. Ale mám ji na čestném místě, na lepším než lednice teda. Jo, protože to bylo právě udělané jako komiksová obálka, no, no, že? No. A bylo tam napsáno Krause Girl. No, ano. A byla tam vaše paní jako superhrdinka, která si proto rozevírá... Proto to máme na zdi, no. Takhle, já na to nesmím sahat, jako. Jo. Ale je to krásný. Máme to na zdi, no. Prosím vás, ale vy jste taky předtím jako zkoušel muziku, že jo, kapelu. Hrál jste v kapelu, nebo hrajete ještě občas? Teďkon jsem dal dohromady novou kapelu. Novou? Máme blues rockový trio, jo. Takový a tak právě lezete teď oci trošku do zelí. Jak to vidíte s otcem hudebně? Beteš, ne? ale není to zase tak hrozný. Není to tak hrozný. Jako... Ne, já jsem teďkon právě na jeho posledním albu mě poprosil, nebo jako, že říkal, hele, co kdybys udělal hudbu tady k té věci? A jsem říkal, tak jo, tak to mi bude ctí, že jo, tatínku. No. Ale říkal jsem, ale chci to produkovat, protože já si produkuju vlastní věci a... Já si to ohlídám. Já si rád ohlídám to, jak potom ta písnička ve finále bude vypadat. Bude, to chápu, takže... No. A co táta na to? Přijal to? No jasný, že to přijal. Jo. Nebo jakože jasný. Ono mu nic jeho nezbylo, no. No. No ne, ale tak vlastně to je taková další součást. A tady máme obrazy, že jo? Jo. Tam je vidět, že barvy používáte. Aha. Volně teda. A obrazy malujete jako když máte volno, anebo to tak je součást vašeho výtvarního? A to spíš, když mám volno. Jo. Nebo jakože, když se chci odreagovat od toho komiksu, protože komiksu. Ten komiks je přece řehole. Jenom... Je to řehole, ano. No, tohle je volná tvorba. No. A většinou to jsou, nebo já jsem právě udělal sérii taky na popud táty, protože my jsme byli spolu ve Špinulu, když holky, maminka se ségrou byly někde na závodech, tak jsme říkali, pojedeme do Špinulu, no, něco tam Janek potřeboval nahrát. A já jsem taky si říkal, že tam něco nahraju, jenže studio jenom jedno a... No, táta tam vles a zalehnul to. Táta tam vles a tak jsem si říkal, co tady budu dělat. Tak jsem tam našel nějaký starý tempery, co jsem měl ještě z dětství a vytáhl jsem tam nějaký plátno a začal jsem malovat. A táta to potom našel nějak a říkal, hele, já jsem za ten den udělal 3 obrazy, když byl v tom studiu a říkal, to je dobrý, tak udělej celou jakože sérii a uděláme výstavu. Já jsem říkal, ne, já nevím, já nejsem malíř, jako, a on říkal, to musíš udělat, to jsou dobrý věci, jak jsem říkal. Ty obrazy jsou krásný. Děkuju. A takhle to v podstatě vzniklo, že jsem nemohl jít nahrávat do studia. Jo, tak díky tomu, tak díky tomu jsem začal malovat vlastně nahý holky, další no. Oblast. Ne, ale víte, co jsou takový ty, v těch časopisech, takový ty
Jo, jo. Kreslený. No. Považujete to vy vůbec za komiks teda? Jo, považuji. No. Já, když mi bylo 13, tak jsem právě ve škole na základce, jak jsem při hodinách si kreslil taky takovýhle komiksový strip, jakože takový ten novinový, o nelétavých ptácích. Vy jste si kreslil o nelétavých ptácích? No, a jmenovalo se to taky, protože nelétaví ptáci jsou úžasná, prostě jako úžasný bytosti, protože to je absurdita sama, že jo? A to, no to je už je rozumě. Samovtipný. Jenom co jste to řekl, tak má malinko tíseň. Protože... Ale co protože... říkal, to jsem vlastně já. No. Ne, ale já jsem... nelítal ani nepamatuju. No. A něco smutnějšího ještě chystáte? Nemluvící zatím... lidé třeba, no. Nebo... Zatím ne, no. Zatím ne, no, zatím. Ono tohle, ten nápad je jedinečný, ty nelétavý ptác. A jak jsi na to přišel? Já ani nevím, já miluji zvířata, od malička jsem kreslil furt zvířata a měli jsme spoustu encyklopedii doma o nich a právě jsem se tam našel toho ptáčka Kiwi, který je opravdu srandovní v tom, že je to taková chlupatá koule s takovým dlouhým zobákem. Já ho viděl, no. No, tak... A on Kiwi nelítá vůbec? Nelítá vůbec, no. Vůbec. On nemá ani křídla. A proč teda dělá, že je ptá, proč má zobák, když jak... On chodí, jako? On chodí a tak si... Klove, jako? No. A ostatní lítají, říkají, hele, Kiwi. No. Jako Kiwi muž. Jo. Muž, který nelétá. Ano. To by mohlo být hodně smutný, ale to by letělo. Jonáš Ledecký. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.